vychází z povárny na čokoládu a už se dá na svůj motocykl Java Pioneer. Odjíždí za svůj snoubenkou Magnou a my jsme jejich romantický příběh z hudební. Jedem na divadlo, otočeným prinem, jenže madlo, blablabla. Lidi, já vám moc děkuju za těch překrásných 100 odběratelů. Vůbec jsem to nečekal, že to takhle vyskáče. Dneska už je tam 153 odběratelů, protože ten speciál točím se zpožděním. Protože prostě je to velký speciál, takže hodně času na to mít. Takže já vám přeju krásný prázdniny, užijte si je. Tak se mějte pěkně, moc vám děkuju a čus.